Obyvatelé městského obvodu Radvanice a Bartovice se sešli podvečer 17. listopadu v Bartovickém společenském domě na další z kulturních akcí. Uvítali jsme tady milé hosty, jak vidíte, pana Karla Šípa s panem Josefem Náhlovským, kteří přijali naše pozvání. Je to jeden z dalších pořadů, zábavných pořadů, který jsme pro své občany jako městský obvod Radvanice a Bartovice připravili. O tento program projevili občané Radvanic a Bartovic mimořádný zájem a sál byl zcela vyprodán. Jedním ze sponzorů této akce bylo květinářství Simona, které se postaralo o výzdobu sálu. Vážení hosté, dovolte mi, abych vás jménem svým vedení našeho městského obvodu opětně přivítal na naší kulturní akci. Zvláště mě dovolte, abych mezi náma přivítal pana Karla Šípa. Děkuji. Kdybych se zeptal diváky, to určitě taky bude zajímat, jak ty vidíš tady svoji budoucnost? Černě. Ne, přátelé, ptali si mě novináři, jak si představuji konec své umělecké kariéry, já jsem říkal, že mám připravený dva konce. Jeden je takový jako optimistický a druhý je takový lehce pesimistický konec. No, by mě volil, abych věděl, jak jsem na tom tady v Bartovicích, Radvanicích. Tak uvidíme, tak jako, ne, kdo by mě volil, to by asi všichni, že jo, tak jste slušných lidí, vidíte slušného člověka. Takhle. Kdo by mě nevolil, kdo by mě na tom hradě nechtěl mít? Ano, to je zajímavé. Kdo z vás je? Tady z celého sálu 2, to je hezký, ale jako preference volební. To je 99,9. To ani Stalin neměl. Ano. Větší část programu byla financována městským obvodem Radvanice a Bartovice. Zdravíme diváky z Radvanic i z Bartovic a budeme rádi, když se i s vámi, kteří jste se sem dneska večer nedostali, někdy příště potkáme. Dokonce existuje seznam písní, kteří se nedoporučují hrát na pohřbech. Jo, co tam je? Oheň v srdci máš, teda. Krematorních nehodí, ale oheň v srdci máš. Pojď stoupat jak dým. Z Bartovic, Petr Macura.